Ty jako ambasadorka Schwarzkopf Elite Model Look pro Českou republiku, ako by si zhodnotila tento ročník 2016? Tak tenhle ročník už jako každým rokem pořád ta úroveň a prestiž této soutěže velmi stoupá, což je skvělé, protože my se můžeme těšit, že jsme součástí a že jsme v podstatě s Míšou Kocianovou ambasadorky. A myslím si, že je to velmi silná vlastně dvanáctka a dvanáctka kluků a holek a my jsme měli dopoledne docela problém vybrat jednu top Slovenu a jednu top Češku a Čecha a Slováka, takže to bylo, myslím si, že je to velmi silný ročník. Co okrem zaujímavé tváře a teda samozřejmě proporcí nějaké postavy zohrává důležitou úlohu z tvojho pohledu, možno takého osobného, přece jen se pohybuješ v modelingu několik rokov. Určitě, už jsem to říkala, že vlastně důležitá je komunikace, aby byly modelky a modelové komunikativní, protože nikdy nevíte, a pozitivní, protože nikdy nevíte, kdo projde, kdo s váma komunikuje, kdo zrovna se objeví v místnosti a podobně. A potom je to taky to, aby měl model a modelka nějakou svoji osobnost, něco, co z něho bude číšit, aby nebyla taková, jak my říkáme, mrtvá ryba, ale aby z něho něco vyzařovalo, takže asi tak. Osobnost může vyžarovat i z fotografií a to je možná taká ta dilema alebo téma kontroverzná, která v současnosti možno nějak tak hýbe světom. Instagram a modelky, modely. Ako to je v skutečnosti z tvojich zkušeností? Naozaj platí to, že klient už nemá až takovou potřebu se stretávat s těmi modelkami, zohrává možno úlohu ten počet fanušikov, lajkov a podobně, ako to je? Já si myslím, že v současné době to hraje velkou roli, a především v New Yorku, kde už jsem slyšela, já jsem teda v New Yorku dlouhodobu nebyla, protože já žiju v Evropě, ale vím, že holky musí pracovat na tom, aby měly spoustu followers a vím, že existují takzvané i media models, jako je třeba Gigi Hadid, Kendall Jenner. Já je jako sleduju, nesleduju tady tyto holky, protože pro mě jsou ty top modelky, Linda Evangelista a jiné, takže samozřejmě to hraje obrovskou roli, já myslím, že nás všechny Instagram baví, jsem zvědavá, jak dlouho tady Instagram bude a co to zase přebije, ale v současné době sociální média hýbou světem nejen tím běžným, ale právě tím modelingovým a opravdu si klienti vybírají na základě toho, jestli má modelka hodně followers nebo málo a jak v podstatě vypadá, což je zase ta plus, protože vlastně klient si otevře její Instagram a pokud tam má fotku z minulého dne, předešlého dne a má, já nevím, akné, tak si řekne, OK, tak tuhle holku nechci, chci jinou. A v současné době je tolik modelek, že je to strašně o štěstí a klient může takhle změnit a takhle si diktovat a musí to mít štěstí, no, v tomhle světě. Zohrává v těch fotografiích na Instagrame úlohu aj teda fotografie z reálného života, to znamená, že ako ta modelka žije, aký má životný štýl. Nemyslím teraz až tak úplně strávu, ale možno taky ten naozaj jej súkromný život. Já si myslím, že o tom by měl už někdo, ale určitě se o tom napsali i knihy, vlastně co je dobře, protože já sama hledám takovou strategii, myslím, že se mi to daří, ale je to taky o tom, kde žijete, kolik lidí ovlivňujete, jak jste slavný, nebo s jakými lidmi se potkáváte, protože tím vám rostou právě ti followers. A musíte mít takové jako i fotogenické, fotografické oko, dá se říct, kdy musíte umět trochu ty fotky a sebe sama prodat. Samozřejmě je fotka a je fotka, i ty filtry dělají spoustu. A musí to být líbivé. Jestli to je ze života, samozřejmě, když modelka ukáže nebo holka ukáže víc, asi je to plus, ale za mě osobně mít takový trošku takovou hranici je dobré. Děkujeme pěkně za rozhovor a želáme veľa úspěchů. Jo, já vám taky přeji hodně úspěchů. Mějte se.